Aby byl výkon při hokejovém zápase optimální, musí mít hráč v těle i dostatek energie. Tu samozřejmě získá správným stravováním. Jak by měl tedy vypadat jídelníček mladého hráče? Zeptali jsme se odbornice na stravování Marie Skalské, která na téma pohybu a výživy aktivně publikuje a přednáší po celém světě. V současné době přednáší i rodičům v Česku v rámci seminářů, které připravili zástupci sportovního úseku českého hokeje. Já bych to nastavila, nebo to optimální nastavení a rozvržení je, že zhruba 2 až 4 hodiny před tím zápasem by mělo být velké jídlo. Takže pokud hraju odpoledne, tak vlastně by to mohl být ekvivalent toho oběda. Pokud to bude zápas nebo trénink ráno, tak spíš předchází jenom ta snídaně. To znamená 2 až 4 hodiny normální velké jídlo. A potom by aspoň půl hodinky až hodinku podle toho, jak to dítě snese, každý máme individuální toleranci, bude menší předzápasové jídlo, které vlastně slouží k tomu, aby ještě doplnilo tu poslední energii, ze kterého potom to dítě bude čerpat. A pak je tam důležitý interval, a to je těsně po skončení té zátěže, kterému říkáme takzvané pozátěžové okno, a to je asi 45 minut potom, co dítě sleze z toho ledu, a v ten moment se dobře regenerují svalové buňky, takže v ten moment by to děcko mělo dostat něco, co obsahuje takzvaný sacharid a trochu bílkoviny. Ideálně by to byla nějaká malá svačinka, klidně banán, čokoládový mlíko, chleba něčím namazaný, aby ho druhý den hlavně nebolely svaly. A potom vlastně, co dojde domů, tak následuje přirozeně buď ta večeře, nebo právě oběd podle toho, kterou tu denní dobu se ten zápas nebo ten turnaj odehrává. A jaké podíly by ve stravě měly mít tuky, cukry a bílkoviny? Vždycky ctíme pravidlo, že by se tam měly vyskytovat všechny 3 základní živiny, to znamená bílkovina. Bílkovinu na tom talíři vidíme jako maso, vajíčka, sýr, šunka. Přílohová věc je většinou takzvaně sachary, to znamená rýže, těstoviny, klidně i knedlíky. A potom určitě nedílnou součástí by měla být nějakým způsobem zelenina. A v těch svačinkách bych určitě volila jako formu nebo jednu z částí těch svačinek určitě i ovoce. Samozřejmě k jídlu patří i pití. Jak by měl tedy vypadat správný pitný režim? Pitný režim je úplně stejně důležitý jako to, co to jídlo bude jíst, jako tvrdou stravu. To hlavní pravidlo říká, že vlastně ty naše ledviny jsou schopné strávit asi hrníček tekutiny za 15 minut. Z toho plyne, že pít bychom měli spíše po malých dávkách, ale zase často. A co se týče zátěže a tréninku, tak je krásné pravidlo, které říká, že vlastně začít hydratovat nebo zavodňovat bychom se měli asi hodinku před tím tréninkem. Takže když dítě bude trénovat od 5, tak už od 4 si bude dávat bacha na to, aby trošku více pilo, ten hrníček na 20 minut. Potom během toho tréninku, když ten trénink trvá do hodiny, tak stačí obyčejná voda. Když vím, že ta zátěž bude delší, tak by ta voda už měla být oslazená, aby tam byl nějaký cukr jako zdroj energie. A pak dále se dopí to dítě ještě aspoň hodinu po tom tréninku, by si mělo dávat bacha na to, že opravdu intenzivně pije, aby bylo dobře zavodněné. A to, jestli dobře pije, úplně jednoduše poznáme podle barvy moči, kdy když čůrá takovou tu světle žlutou barvu, tak je optimálně hydratované. Když je to hodně světlé, tak je přepité. A když je to taková ta moč, kterou vidíme fyziologicky, to znamená, správně vidíme ráno, že je úplně tmavě žlutá, tak ta by se během dne už potom neměla opakovat. Úplný základ je vlastně voda, opravdu voda, kdo ji nesnese jako takovou, tak třeba trošku okyselit, a potom, když to bude ten delší interval té fyzické zátěže, tak klidně ředěný džus nebo nějakým způsobem spíše hypotonické. Úplně bych nedoporučovala jontové nápoje, ale mohou se tam objevit, není to nějaká chyba. A pak případně, pokud by to byl třeba čaj, který by byl trochu oslazen, to také vůbec není žádná chyba, takže klidně můžeme použít. A vadí slazené nápoje? Určitě bych se snažila, já si říkám vždycky, že ne úplně 100% vyhnout, to nikdo nejsme dokonalí, ale rozhodně bych se co nejvíce vyhýbala, anebo aby to dítě si prostě nebralo jako rutinní denní zkušenost, že pije sice ne slazené nápoje. A co další neřesti? Mladší generace, co třeba hranolky? Ty hranolky se dají upéct třeba v troubě, nemusí se zrovna válet v tom oleji, jako když je to někde v nějakém občerstvení nebo ještě v nějakém bufíku, tak netušíte, jak často nebo jak dlouho ten olej tam je, jak je často mění, takže v tu chvíli nám to opravdu může do toho jídelníčku přinést ty velmi, velmi nežádoucí transmastné, nenasycené kyseliny, které nám opravdu škodí.